přízemí městského úřadu bylo slavnostně otevřeno informační centrum. Je to výsledek snahy o přiblížení úřadu občanům, o zpříjemnění a zefektivnění vyřizování některých záležitostí na úřadě. Infocentrum je na vhodném místě, tedy hned v těsné blízkosti vchodu do městského úřadu. Starosta Petr Holeček připomněl, že myšlenka na vybudování takového centra vznikla už před komunálními volbami. Většina politických stran a uskupení v Kralupech měla ve svém volebním programu lepší úřad, vlídný úřad, úřad otevřený obyvatelům města. V Kralupech sídlí městský úřad ve třech budovách, o to více tu byla potřebná služba infocentra, které navede občana ke správnému úředníkovi, poradí, jak a kde si obstarat vše potřebné, aby záležitost co nejrychleji a nejpohodlněji vyřešil. Po slavnostním přestřižení pásky si mohli přítomní občané, zástupci okolních obcí a další hosté prohlédnout nově upravené prostory informačního centra. Kralupští radní rozhodli o zřízení infocentra na začátku loňského roku, pak se rozeběhly přípravné práce. Na místě dnešního infocentra byla dříve obřadní síň, ve které probíhaly svatební obřady a vítání občánků. Od loňského srpna se sňatky uzavírají v městském muzeu. Na podzim tedy byly prostory vyklizeny a začaly tu probíhat stavební úpravy podle návrhu pana architekta Skaličky. Radní se pro vybudování informačního centra rozhodli i přesto, že připravují projekt přestavby palírny mlýna na novou radnici. Jsou přesvědčeni, že si občané infocentrum zaslouží už teď. A jaké služby vlastně informační centrum poskytuje? Můžete tu vyřídit legalizaci svých dokladů. Dále je tu pokladna městského úřadu, kde můžete zaplatit jakékoliv poplatky za odpad, za psa a tak dále. Jak podotkla místostarostka Šárka Drobná, už to je výhoda, že občané právě v době, kdy se začínají platit poplatky na tento rok, nemusí stoupat do prvního patra a vážit cestu po nepříliš přehledném úřadu. Zatím se v pokladně platí v hotovosti, ale počítá se i se zavedením platby všemi kartami. Poskytují se tu také služby checkpoint centra, tedy vydávání výpisů z katastru nemovitostí, z obchodního a živnostenského rejstříku. Nově se vydávají i výpisy z rejstříku trestů, takže žadatelé už nemusí cestovat do Mělníka nebo do Prahy. Důležitá je i funkce jakési recepce městského úřadu, kde dostanete informace o tom, kde se přesně jaký odbor nalézá, kde a jak můžete svou záležitost nejlépe vyřídit. Ale přesvědčte se sami, zda vám informační centrum skutečně pomůže při vyřizování úředních záležitostí a zpříjemní pobyt na úřadě. Navštívit ho můžete 5 dnů v týdnu, tedy i mimo úřední dny. Od pondělí do čtvrtka je otevřeno od 8 do 18 hodin, v pátek od 8 do 14 hodin.